Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Kdo je ten pravý, ta pravá pro mě? Pravá láska a jak ji najít? Propadáte bez naději v hledání vašeho vysněného partnera? Celoživotní pravá láska je vůbec dosažitelná? Nechte se inspirovat vlastním příběhem autora. Je totiž docela možné, že láska je také vaše téma a že se v autorově příběhu najdete. Přečtěte si více a zjistěte, jak snadněji hledat svou lásku. Odkaz najdete pod tímhle videem.